Čau lidi, Maser za mikrofonem se svým synem, začínáme žít na ostrově. Ahoj. A jedeme pracovat, tento díl bude velice asi nejspíše krátký, protože nemáme vůbec, ale vůbec nic. A za ty hluky v pozadí se velice omlouvám, jinak to nejde. Tady v kuchyni. Budeme vařit, že jo? Ano, nevím co. Uvaříme si trochu dřeva. A že jsi neudělal kamenej krumpáč, a to je dřevěný aspoň. No, tak pardon. Hlavně sbírej a nezabíjej. No. Nikdo to nechce, Anetko. Nechci. Tak. Chodím zase jako loser, ale dobrý. Můj táta je sandovní. Jak kdy? Já ti taky trošku pomůžu. Sice ten Nick, co má můj sen nad hlavou, Dominik, že jo, on se ani neumí představit. Jo. Hraje, že hraje na tabletu. Hrajeme 15, 0, 15, 3. Auto taká. Ještě Minecraft. Minecraft. No. Uděláš krumpáč? Jo. Hele, padlo nám jablko. Možná uděláme nějaký timelapse, ne? A netko potom, jo? Teď. Ne. Až později. Takže zaháme s ní. Nemáme třetí zařízení. Musel se půjčit mamky. Ale já zkus si půjčit od mamky, no, jestli to je půjčí. Co musím udělat? Jo, ty krumpáče, kolik? Ale dva, aspoň dva krumpáče udělám. Já to tady jako mlátím z toho, že se to vykraskne, no, super. Já jsem udělám bednu, jo? Tam nedělej bednu, písek na písku. Jeden, dva. Kdyby jsi všechno stavěl na písku, veď? Tamhle si musíme pak udělat ze sugarcane farmu, ale to asi až příště. Příště díl to bude. Asi. No. Proč jsi nechal tam ten stůl? Já ti říkám, nenechávej to na písku, ale ty to tady necháš. To přesunu. No. Tak. Tak a tam něco je bedně. To se beru, že jo? Já nejvíce kam stromy, to mi baví. Jo, a já si asi budu muset příštím díle vzít tablet, protože to nepůjde jinak. Jak to? Neumím chodit na to, na mobilu. Necháváme to, mamka. Nepůjčila se, říká. Nepůjčila. No tak to nevadí. Můžu taky dát přísun. Jo. Ještě lopatku nějakou udělám, zarovnáme si tady. Já mám. A to pak si zahraješ s námi, jo? A já. Jo, na telefon. Já chci na tablet. Já chci se neříkal. Pomáš, to je svět. Pomáš. A co to ty? Zvařitá místo zvířat, co se nesmíjí zabijet, ty musíme množit. Já se tady. Co zase, proč se topíš? Jinak hrajem zatím na Peaceful. To jsem zapomněl oznámit. Tam bych prásknul, třeba jsem ten stůl. Ano. Já jsem. Je ovečka, to ještě nebudu zabijet. Musíme se dostat k materiálu. A nevíme jak. Ale nevíme. Tak proč si to? Já to chci dát do bedne. Stej trolem. Můžu si sednout sem. Tak pojď si sednout, pojď. Teď se aspoň dívat. Koho to je? Já jdu za tím tom. Já tak čítat. Jo, já si to musím posunout nějak šikovně, nebo to do toho kolepnu. Natáčím. Máš tu lopatku? Jo. A co tam děláš? Co tam děláš? Kopeš si svůj hrob? Ne. Já jdu, čekáme. A co to děláš? Dávám kameny. Jo, zapije se. Potřebujeme kameny. No to uděláme, ale za chvíli. Co to tady zase ještě zůstalo?
To jsou miny. Budeme ještě asi těžit za kamerou, co? Poč, otačíte. Baví vám to? Baví vám to? Nebo balí vás to? Nebo zabalí vás to? Proč děláš díru tady, Majny? Pěš. Pěš. Pěš na to, že já jsem chtěl kopat až tam někde vzadu. To nevadí, no. Tak já tě budu pozorovat, jo. No. Už mi nechci dát kompa, že už jsme tam nespoň. Ty mám větě. No. Nebo to u sebe. No, nemám nic u sebe. Jej, kdo mi to udělal? Jestli si to s ním provedl. Píšim Minecraft. Máme rádi vosy a vosy jsou sami. Když lítají v Minecraftu a my jsme tady. Máš to bedně. Co, když bedně nic není. Akorát to dřevo, co jsem tam dal. Tak si ho už stejně provedu sem. Tak, kde pak máme tady? Dělám si dva. Ještě dřevo. Můžeme si udělat dveře? Nevíme. Ale víme. My to víme. Příště díl se bude stavět to do... No, nejdřív musíme udělat tu zahradu. Taka. Co tam děláš? Kopu, já taky. Třeba budeme udělat pec, najít uhlí. Už toho mám hodně. Málo. Víš, jak je hluboko, ještě se musíme dostat se. Dívá se to zatím vidět, takže to je v pohodě. Víš, tam už je? Na co pokud mám kamenu? Chtělo by to nějaký uhlí. 35 už mám. Jo, já nemám žádný. Já jdu dělat nějaký ty, jo. Počkej. Mě vypadlo. Co? Už mě to zase vyhazuje. Udělej pec. Pec nám spadá. Kdo pak jí postojí? Starý kuchař není doma a mladý už to neumí. Zavoláme do Teska. Tam mají dobrý nápady. Co tam děláš? Tři dřeva. Tak, už máš tu pec? Já tam hodím nějaký to. Ježiši, ty tam šlem. Jsem tam chtěl něco dát já. No, takže tu lopatku bych si jel. No, lopatku já. No. Jakou zase tyč? To je hotový, tady to není. To nevíš, kde jsou, jaká tyč. Tak jo, to jsou dohady. Ježiš, čumě, jsi tady poskakuješ, to ještě neopravili. Má radost, že tady mám prostor, no. Že už bychom potřebovali jaksi. Ježiš. Šip. To jsem chtěl udělat. Jo. Zarovna to. Počkej. Udělej to určitě. Jo. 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 Máme ovci, ale nemám ještě železo. Víš, co bychom mohli udělat? Mining. No, rychle na udělat díru, kdo, po který povezem. Mě zase vyhazuje. Je hrozně. Blocky mě to vyhazuje. Tak, to bychom měli, já to jdu za tebou. Já teď kopu. Kouřně, ale já bych chtěl jít spát. Musíme pracovat.
Čau, jasně, budeme se mlátit do hlavy, hele, tohle na lopatku. No jo, tam, ještě, nemůžeš tady posvítit. Jo. No, zase tak se světlení, dej to na zem, nebo na stěnu, to je jedno. No, jaký jsem si mohl udělat kameňák, že jo? Děláme oba, ne? Co děláme, mami? Buchtu. Děláme buchtu tady v dole. Nebo hledáme buchtu. Kam jsi šel? Co tam děláš s tím? Co děláš? U bednu. Jsi bedna. Mám ještě u sebe, myslím. Hele, máme železo, jupi. Dělej, vykopej ho kameňákem. A už si můžeme dělat nůžky na ovci. Konečně. Se sedni, Anetko. Už jsem. Jste vykopal takhle hloupě. Jej, další. Jej, další. Máš další zase, jo? No. Tak v této úrovni bude asi hodně železa. Je, uhlí. Super. Musíme pálit. Ne, další uhlí. No. Kde hraješ? Kde já nehraji zatím? Já jsem ti říkal, že se pak zahraješ. Já nehraju. Teď tady musím nějak sadělat tu díru. Ty zaházíš, ne? Co to děláte? Kopeme. Počkej, co já jsem to chtěl. Já nemám dřevo, abych si udělal krumpáč, jo. No to je úlo. Co chceš? Třeba. No potřebuji dvě tyčky, ne? Na jeden. Jej, tak já ti udělám. No tak udělej, no, honem. To se nedělá. Nech toho, Anetko. No tak mi ho hoď. Ne. Tyčky. Tak máš pět, jo? No. Já mám kamení, ale... Já se o tom bavit nebudu. Ježíš, tak ho koupím, ne? Jo, pohledně zaměstnání, můžu, klidně. Můžu s ním. Uhlí! Co? Vyšlo taky na šeru? To není uhlí, Anečko, to je železo. Jsem se... Kde? Kde? Už se kope, he he. Ježíš, nelez mi do rány. Ho? To jsou velký tačítka. Ježíš, si stěžuješ, pro mě na mobilu je to strašně mrňavý. Ježíš, mám to. Wow. Auto, dneska nekoukám na nic. Na co bys měl koukat? A to se světlo. Sedíš vedle. Na ty nechal ty. Ohryzek. Ohryzek. Yes,
to je tohoto. Kde, já tam nevidím. To vůbec nejde kopat. No to musíš železným krumpáčem, zlato. A co to je? To je zlato, víš. Wow. Gold ore. Nech to hnedko. Jej, kdo to udělal? Já. Jak to? Vůbec nic nevidím. Takže dneska to ukončíme. Ještě ne. Jo, nějaký suroviny jsme si natěžili a do příští budeme toho mít více. Nevíme ještě, určitě. Na to je úplně jedno, jestli mi tak říkáš nebo ne. To je masel? Ne, to je Dominik. Přede mnou. Ahoj. Nahoj. Vyčurej. Jo, vyčurej se v Minecraftu. To tam nejde. Čurej tam. Čurej sem. Čurej tam. No dobrý, dobrý. Takže my se s váma rozloučím a příště budeme pokračovat. Jo. Rozluč se. Naschledanou lidi. A viděnou.